Nebyl, ale že nebyl. No, jak měl ten komiks, tak je tam jeden příběh, jak jeli Pražáci do Jeseníku, vlastně tím méblem, nebo jak to bylo, a blbě přesedli a dojeli do Starého Města. A vystoupili, šli do první hospody a dostali do dešky. Tak tamhle před sebou máte už budovu mlýna, vlastně to vysoký s tou tmavou střechou, tak to je bývalá šrotovna, sýpka z 50. let. A to byl jeden z prvních objektů, který Martin Hutař opravil, zprovoznil a předělal na první český biomlýn. Vlastně veškeré ty budovy jsou starý brownfield. Je to vlastně textilní továrna rodiny Bulových Němců, který tady zpracovávali textil. Potom to byl Moravolen za totality a potom to začalo chátrat. Tak se jí pro bio ujalo. Udělalo z toho nový bezlepkový bioblín, sklady, balírny a administrativní budovu, kde už jsou tři patra prostě kanceláří, kde je zázemí firmy. Že vlastně jako nebyl zabraný žádný kousek orný, zelený, půdy, nový, všechno je to opravený, všemu se prostě vtisknul nový život. No a v létě tady probíhají ty bioslavnosti. Od roku 2006 každou druhou červencovou sobotu probíhá festival. To je jako biofestival, biotrh a druhá část je hudba. Různá hudba, různý žánry, alternativní hudba. Se zvýší obyvatelstvo Starého Města o 3,5 tisíce lidí na ten den. A prostě kapely jsou tady do 2 do rána. To je jako pan Hutař vybírá, to je jeho parketa. On je prostě, mu říkáme, špaldovej rocker, jo. Tak tohle je první pro bioprodejná. Pilotní projekt. Ještě máme jednu vlastně v Jarcové, ano, tam máme třetí mlýn v Jarcové na Jižní Moravě a tam je taky prodejnička. To je z červený pšenice. Ona má fakt takový do červena zrnička a obsahuje stejný barvivo, jako má třeba červený víno. To máme nějakých jako 1500 položek, takže já myslím, že jako úplně všechno tady asi nebude. Důležité pro bio okamžiky za rámečkem. Jo, tady to jsme dostali zlatý klas za špaldový program. 20 let přesně letos. To bylo 98. Tak živnost jak z 90. A vlastně ten zlatý klas jsme dostali díky tomu, že jsme měli hodně špaldy a nevěděli jsme, co s ní, tak jsme museli začít vymýšlet výrobky. Takže jsme začali vlastně s probíjem. Že jo? Já jsem tam hned na jaře začal. Karel se připojil v létě už, jo, takže a to jsme teda pronajali tady sýpku, kde vlastně nebylo nic, jenom sklady a tam, že postavíme mlýn na zpracování špaldy a pohánky, takže ty zkušenosti jsme sbírali u nás samozřejmě, nikdo moc tomu nerozuměl, jediný pohankář byl pan Šmajstrela, ale ten měl takový kafemilejnek ručně dělaný, takže to nebylo úplně, to kdybyste viděli, to bylo úžasné. A tam měl převody z rávku kol a různých gumiček a tak. Tak to on dělal pohanku. A jeho brácha, to bylo taky ještě vlastně předtím, ještě před revolucí, byl na Slovensku a velký propagátor pohanky. Tak to byl taky takový jeden z motivačních faktorů vlastně na tu pohanku, na to pěstování, zpracování. No a takže jsme začali vlastně tady s probíjem. No. Pojďte ven. Jo. 20. narozeninám firmy tam postavili ceduly a u pole, kde byla první špalda, rostla ve Starém Městě. To byla první špalda jako v Čechách, takže tím ho namnožili. Dneska to je jak pro firmu, tak pro spoustu ekologických zemědělců jako nosná hlavní plodina. To už je cedule nějaký, já nevím, možná 7, 8, 10 let. To ještě Bioinstitut vlastně tehdy dělal program jako zemědělci v přírodě, tak v rámci toho jsme vlastně i s něma ve spolupráci dělali ty cedule, hlavně kvůli chřástalovi, to je pták, takže je nějaký režim obhospodařování některých luk, který se do toho programu dají a je to právě kvůli tomu chřástalovi, kvůli tomu jeho způsobu vlastně hnízdění a může se sít až ty louky od poloviny srpna. To je braná. Tady to bylo soudní město, to je Vídeň, Wroclaw, jo, cesta, jo, tady to tím údolím a vlastně celý, jedna z prvních cest. To kamoš říká stavař, on říká, že jako, to, ty Sudety byly skvělý, že vlastně nikdo nic neopravoval a že pokud se to nezbouralo, tak to zůstalo zachovaný a teď v této době se to spravuje. Taková haná, tak tam spousta pěkných stavech padlo těma přestavbama socialistickýma. Takže tady je nová seníka. Je to tady hodně drsná krajina, ale jako taky to bylo osídlené hodně, ta vesnice a živá.
Vlastně toto je ten náš pastevní areál. Tady máme asi uceleně 60 hektarů pastvy na ty ovečky. Farma Agrisen, prostě nějaká jako dceřiná společnost, řekněme. Patří to jako k Probiu a je to farma na ovečky.